Šup, šup, šup. Super. Krásný. Na mě, tak, výborně. Jo. Víc sexy, víc sexy. Tak. A zaspívej mi něco, co tě napadá u toho. Ať je vítr, nebo ať je vítr, nebo jak se to říká. Zpívej něco svého. Jo, zpívej. Ne, já se stydím. No, já taky a klidně ti zaspívám. Zpívej, šup. All the single ladies, all the single ladies. Jo, super. All the single ladies, now put your hands up. Up in the club, just woke up, doing my own little thing. Decided to dip, now you wanna trip, cause another brother noticed me. You're for me, enough for me, don't pay him any attention. Jo, super, pokud je to krásný, se moc dobře pracuje. Šup, ještě. Krásně zpívá, že jsem pe...